Ja viem, ja som si dal cestu takhle. A ja poviem tak. Aha, čo to, a to tak je. Ha, divaj, jak som mi zhodil, takový rekt. Zdravím všichni, vyrazda pevnosť a dneska som tady s múrem na múnu. Čauko, sme na pevnú. Jo, presne tak, to je mapa přímo stvořená pro tebe, hele. Áno, áno. Kradmania mám veľmi, ale veľmi rada. To je pravda. Hele, budeme spať celý mesiac ako medvedi. Pri moje. Budeme si spánok. Toto už natáčame po druhé, lebo mám vyplý server. No. Keď sme natáčali. Ja milujú pevnosť týka. What the fuck? Ja utiaľ som pevnosť. A čo robí tento tutík? Chápeš? Hej, ja neviem. On teda dělá nejaké divné veci, hele, úplne. Mhm. On mi to chcel zatrasiť, akože chce byť na železu. Ale prvé železo bude mať... Ty seš ale nejaký strašne na železo. Dobře, to je správne, hele. Počkej, tu je nejaký... O, má krumpáč, no. Dám jedlo. V živote som nehral 1/10, to je na 1/10, sa mi zdá. Aha, je to 1/10, no. Jo, za ani neznamen. Ano, a niekto zničil greenom posteľ. Spadni. Potrebujem nejaké železo, aspoň aby som dostal meč. Ej, pevnosť tam bojuje so žltým. Hej, mňa tam zabije proste holka. Holka ťa zabije a hej, však to musíš, aha, tak to krompač ona má, ja ju zhodím, ja mám knockback, tyč. Spani, jo, okej. Okay. Ja som ju proste nemohol zhodiť, neviem, ona sa tak divne zasekla v nejaké ty mesiční krajiny, víš, jak a... Ona proste bedwars tu má nejaký celý čas, Moon je pravý, nie som pravý. Levý. Ja by som sa tu nedostal, lebo ten server je na detektovanie originálky, takže... ja som levý, áno. Som levý král, okej. Okay. Takže ideme si kúpiť nejaký mečík. Levy Moon, hej, Levy Moon. Jo, ty seš doma, dobře ty, dobre. Tak mám meč. Ja si nejaký krompač by som si mal kúpiť, lebo... Jo no, mám, aspoň... Áno, drevený mám. Okej, okay, ja už idem do stredu. Jo, endí, hele. Počuť, dúfam, že mi neklame, že toto je 1.8 PvP, lebo keď je to... Ne, je fakt divej, však klikej. Však klikej. Aha, a to moje mať vlastne veci v druhej ruke, nie? Aha, však divej. Ty... Počka, ale kde si to dám? Alt F zmačkni. Alt F. Nejde. Ale jo, divej. Tak počkaj, ale kde si to tam do inventária, lebo ja som si to rušil jeden čas, čakaj, tak to... Moon expert, daj na desítku. Ja mám dve veci vedem. Čekuj. Hej, co ty tu lezeš? Počkaj. A, pozri tu. Ne, ja som ho mohol zhodiť. Idem na ňo. Super. Hej, ja som skoro zhodil, skoro. Ani do všichni okay, proti nám. Áno, všetci idú proti nám, lebo proste. Jak to spadla, hej. Jak spadlo. Ok, ja idem tam. Dobre, idem v stred, musíme nabrať nejaké goldy. Ja mám dosť malo srdiečku, no tak ďalej, čo už. Aha, ten maize je celkem bezpečná, nebo maize, nebo jak sa píše. Maize? Ok, idem na ňu. Tak ja ti pomoc, ale ako. Cigánska ferovka. Cigánska ferovka. Jo, už mám to vás, dobre. Oh, máme goldy. Jo, pober to všechno. Aha. Ja tam nepôjdem len tak. Zhodí, no, poď. Ha, dobře. Okay. No, nemám Optifine a nevidím nič. No, aha, počkej, ja ji trochu proženu tou tyčí. Tak ich prožen tyčí. Aha, tak tu je niekto s mečem, zase jenom po mne, tak já jdu úplně pryč, hej. Ne, mě tu chce zabít holka, ne, pomoc, hej, to není možné. To zelená, to je úplná svině tohle. Holky tě nemají rádi. Jo no, to je už je bordel. Počkej, zhodím. Tak, kúpim si za jeden... Počkaj, to dva irony potrebujem. Nie, počkaj, ja si idem na 7 ironov, si proste na šporím a dostanem dobrý meč. Takto, už mám na sebe brnko, takže na brnko už mám. Počkej, jo, zelení nemají postel, tak to je dobré, hej, ja prkním domů. A nakúpim si meč a pak zabiju tu... Je tu jedna žltá, ktorá má meč. Aha, ja bych ti pomohol, ale teďka som u tých zelených a oni sú... Oni mají meč? Ne, ty fogo, ja som úplne v pasti, hej. Ja si rýchlo musím... Nie, oni mám zničujú postel! Oni mne předbie... Skap a ja CZ, skap! Ty kokos. To, lol. Jo, už je dole. Každý ide na nás iba kvôli... Hele, počkej, zavil som dva zelené úplne jak nic. A teďka ide proti mne třetí. Počkej, ja ho zhodím. Skap, ja nenavidím 1.8 PvP. Či 1.10 PvP. Ja nemám hunger, chci... Dobře, dobili nás úplne, hej, to není možné. Ja som mi proste zabil dva a nemiel som jídlo, tak toho třetího som nezabil, no. Tak počkaj, môžeš ma spektovať? Jo, to ešte našťastie môžu. Okej, tak ma spektuj, no tak. Žlutí dva, no proti tobie zleva, takže dostaneš pekného rekta. Vidím. Záda, no, máš takové.
No ja viem, ty máš očiari na krku, takže... Teď dostane, no. What the fuck, to čo bolo, to čo bolo? Okej, okay, no tak poďme na jedna, ale poďme na Gomehada, alebo na... Jo, do postele bys chtěl, co? Tu jsme natačali, tu ono, Macko, Kongi a já jsme tu tak stáli, keď... Tady ve třech, jo? No jo, dobře. Ano, švédská trojka, ještě tě běhá, okej. Okay. Přiznajme, a jdem na to. Wow. To je ten šach. Šachy, no, šachy, šachy. Počkej. Tady je nějaký ostrůvek, tak si půjdu povědět, co tu mají hezkého. O, tady jsou irony. Mají tu i goldy, lebo to by se celkom hodilo. Já si myslím, že budou někde mezi náma. Jo, takhle, to, takhle to vypadá. Možná tady ty goldy budou taky, hele, já nevím. Jsem na druhé straně tady. Jo, ale jo, se stávám do středu. Počkej, já se jenom, tady dám jenom ten kové. Tak, super. Mě zajímalo, co je tady, jo. Hele, tu se spavnou nějaké... Nie, ja som chcel vyskúšať tú takú taktiku, je čo proste, vieš čo, tak shiftuješ a staviaš. Aha. A ideš rýchlejšie. Ja som ju skúšal a sa mi tak nevydarila, okej, okay, ale nevadí. Idem si po bronzu a ideme, kde sa, aha, tam sú irony, okej, okay, no tak tam si idem po irony. Aha, a ja sa asi to jo. Toľkom veľa ich tu je, no tak to sa zíde. A tam bude postel, že, v tej tme. Také tme. A vesničan je tady, super. Tam tak... je posteľ, tam je posteľ a tam sú goldy. Asi, jo, jo. Podľa mňa. Mali by tam byť goldy. Sú tu goldy? Asi jo, hele. Tak. Nie, tu, nie, hej, tu sú goldy. Zajem, no ja to kakám, ja pôjdem do stredu na goldy. Hej, jo, kde tam bež, hele. A ja si kúpim ešte meč. A budú chrániť naši základnu. Kúpim aj dva. Čakaj, ja si to takto kúpim, takto a takto. Tak, To bude chytrá taktika, jak svina. Aha. To my sme takí taktickí. Aha. To sme hala. A tomu vieš. Tyčka, meč, boky, krumpáč, jídlo. Tak. A tady tohle je teda střed, o který se bojuje, jo? Lol. OK, no. A nebo to je ten jejich ostrov, co myslíš? Neviem, asi, ale vyskúšame takto, OK. Tu si niekto nechal meč. O, jo, ja som ho tam hodil na zem. Aby sa neřeklo. Už tam sú v strede, oni už sú tam, sú všetci v strede, no tak ja idem na modrých. Ja jdu tež pomôcť do stredu. Tady sú pořádne bitky o goldy teda. Oni majú jen 11 hráčov, tyjo, lol. Už majú dokonca ten. Zabít všechno. Jo, hej, to sme my. My sme sa tak úplne dobře vykryli. Poď modrej, hajzlík. Tak, okej, okay, ďalší modrý je dole. Ale oni sa žiaľ cestu vrchem, to sa mi vôbec nelíbí. Ale potom už... aj, ale ber to pozitívne, aspoň my máme nejakú cestu vrchom, chápeš? Jo, však ja si dostanu nahoru a pôjdu je zhodiť, hej. Hele, je to 10 proti 9, lol. Lol, tak tam je zhodil. A čo, oni sú 10 alebo kto? My sme 10, oni je 9. No, to dáme v pohode. Ja som si myslel, že... Takže poďme ku ním. Ku ním. Počkaj, oni tu nedostávali rebrík, takže okej. Okay. Ja viem, ja som si dělal cestu takhle. A ja poviem tak. Aha, čo to, a to tak je. Ha, divaj, jak si mi zhodil, takový rekt. Nevidel som to. Ja jo, si spak podívej na video. OK. Ta dostala takovou sadu, hej. A doma jak modrým úplne. Počkaj, ešte na mňa, počkaj na mňa. Jo, dobře, seš ty, no, dobré. Bude taký ráž na nich, áno. Aha. Takže som si mohol kúpiť strenčko za tie všetky veci. Okej, ako je celkom v pohode, by sme to mohli dať. Okej, 3, 2, 1, poď. Počkaj, to obejdu. Okej, ja ti idem dozadu. Tak, nice. Tak. O, je to ty... Takových lidí tady, to chceš... Ja ti idem na pomoc. Zabil som, myslím, tak dva aspoň. Jo. Zabil jsem dva, než mě zabili. A to už fakt jako bylo moc. Okej, okay, já to zkusím, ještě tu je šanca. Lol. A ti půjdu hned pomoct, jak hned to půjde, tak tam hned dojdu. Ano, okej, okay, já jsem to zablokoval, ideme. Už má jenom 8 lidí, super. Hej, já se jenom koupím ovci a pak jim to tam vypustím úplně, až tam budu. Je zničená postel, zničená. Dobře ty. To se potřebujeme dohealovat. Ještě jeden žije a ten je nevím kde. Já než nakoupím věci, to trvá z toho. Nějaká princezna.
To zabijeme jak nic. Princess. On je asi tak, kde v strede. Abo tak, kde sa skrýva. Princessin Lea. Má takové divné jméno. Te? Lefl nejaký náš, dobré. Uh-huh. No to nevadí. Však tady už je to jedno. Teďka bychom to vyhrali aj my sami. Já vypustím ovečku, třeba mi řekne, kde je ta. Já to vypustím ve středu, to ovci. Ovečka ukazuje... Ukazuje... No, u nich je. Takže já ju pojďem najít. Hej, asi jo. Já tady koukám středa, ve středu není, takže... Ona spadla. Lol, viděl jsem to. Tak to okay, jo. Nice. Aspoň, že tak. Mě to nezapočítalo žádný kill, lol. Dobré no. Mě to dalo 2 killy. Mě to nezapočítalo prostě, jako bych nikoho nezabil, jako bych nezemřel, dobré no. Ó, oh, tahle mapka vypadá zajímavě, tam uprostřed nějaký kostelík. Mhm, nějaký kostol. Pojď se modlit do kostolka. Hele, uhni, moje bronzy. Hele, co ty chceš? Já jsem bronzy, more. A čo se do mě navážeš, hm? Čo? To máš železo. Já jsem starší jak ty. To máš železo. Kolik je? Kolik je? 19. Ha! Srátí, možná já mám 15,5. No tak vidíš, tak ty můžeš. Ty starší. Půjď tam důchodce, vyhni. Ok, nice, no, mám gold. Nice. Už někdo se stavá tam. Jo, nahoru, měli bychom taky, hele. Tak já si pokupujem úplně nadherné věcičky, tak to... 18 bloků a 10, tak. Ačka mi hodil, on mi hodil ještě iron, tak ten vezmu na meč. Jsem ho držet chief dal, to je fuk. Oh, ale to je nějaká zvláštní cesta, ne tohle? Ale jakože dobré, no. Tak. Makej ty, okay. Levná pracovní sílo. Začo jdu tak? Tak krivo jdu. Ty ne krivo, ale tak jako divně jdu. No, tak z tebe bude architekt. Nech jdu normálně. Už možná do výšky víc nemusíš, ale... No hej, ty seš... Co? Hej! Sorry, já jsem chcel ten vlog odstávat a omylom se tě. Ty seš fakt, ale... Sorry, kapo, já jsem to nevěděl. Ty nevěří. A jo. Tak já tak si doufám, že si nemám pro sebe nějaké věci. Měl jsem bloky, to stačí. Sorry. Hajzl jeden. Takhle mě zabíjet tady svého kolegu. Co vůbec, hele. Kde na to chodíš, na takové věci, na amerických filmů, nebo? Ano. Podkopat vlastního spoluhráče, se kterým točíš legendární video na YouTube. Tá, no tak jo. Vidíš, no. Já se teraz nemám vrátit domů, ale... Za to mi dejte fakt like. Ne, sranda. Tam je takto, počkej. On tam je jeden v stredě, já se teraz nevím, jak dostat domov, joj. Cestu jste takovou zrobili, já se teraz nemůžem dostat domov. No, vidíš. Taky jsi expert, až mi podkopeš, no. Ale to ne já jsem robil tu cestu. No, to robil ten autista, čo je s námi v týme. Aha, dobře, no. Tam je jeden, o, a on spadl. Lol. Tak. Já už zase skáču ty nekonečné schody tady. Ok. To je fakt hruza, ale to je... Čekaj. Tak vylezím a hned jim pojdem na postel. Mhm, běž a červený jde po tobě záda, takže a ti helpnout. Já nemám bloky! Říkaj, utěkaj. Tak, pevnost, za tebou, tu jsem. Jo, vidím, počkej. Nevidíš, tu jsem, pomoc. Jo, daj mi nějaké bloky a tak to je za tebou. Jo, dobře. Hej, doha je. Oh! Ano. Dobře já. dobré ty, ok, a teraz pojď. Tak to jo, já už jdu. Já jsem až 4 goldy mám u sebe. Aha, tak to jo. Počkej, tak já se dám takhle do výšky. Ale mi nahaď nějaké bloky, lebo... Neboj. Jeden blok mi trvá. Počkej, tak. Počkej, a ty to... A jde mi spadlo dole do háje, počkej. Počkej, tak na. Snad to trefím dobře, jo. Nice. Jsem mám nice. Spadl, ty jo. Kolko ty mám bloků? Máš veľa bloků, alebo ti mám 62. Nepotřebuji. Já nejsem taková socka. Ani já, ale tak chápeš, z nudy. No jako nevím, jestli chápu, ale rád budu dělat, že jo, hele. Počkej. To chce nějaký tře. Tak, jo, spadl dole. Tak nějak. Počkej, vrchem bychom mohli k ním. Já si vydám cestu. Já to můžem srať. Ok, jsem u nich. Já to vezmu takhle. Ha, někdo letěl dolů, nějaký červený, to je dobré.
Bych ti mal asi pomoct, co? Mohl by si. A to odkopu. Ne, já jsem plně blbě spadl. Ne, já jsem plně blbě spadl. Ne. Já úplně, že... Má zničilo postel, zničil jsem jej postel. Já že úplně, ne, já ti jdu pomoct a ty takový blbec. Nevadí. A dali jsme to, ještě tam jsou kolky, dva tam jsou, ale... Jo, tak to už zabijeme jak nic, ale... A v pohodě, úplně pohodička. My máme postel, ne, takže to je úplně jedno. No, je to tam. Nice. Dobré, no. Dost dobré, no. Už ti na tebe čekám postel. Já tam nejde připojit. Kde mi nám, no. Dneska tu máme nějakou společnost, dívej, tu je nějaký... No, dobře. A to by bylo pro dnešní dojiště, my se s vámi loučíme a u dalších dílů zatím ahoj. Čau, čau. A samozřejmě budete mít Moona v popisku, to je jasné, že jo. To je úplně jasné. Jasné. A i toho tu Fabisvelt. Jo, nějakého Fabisvelta. Co tu dělá, ale dobré, no. Já nevím, on se zná mi do trojky, ale mi nechto. It's caught in the crossfire.